Co máte, jaký z toho máte pocit? Teď konc? Jo. Mám zase strach, jak svině. Strach, jo. To není kopeček. Jo, jede. No. Líba to jede první tady tu trasu. Vy jste viděli, jak se rozsekám. A hezký longboarda. Máte taky? Prdel má ještě lepší. Já mám dřepy, díky. Tak si jedem, no. Jdeme, trasičku. To je moc. Jak moc?